Wolfe? Rexy? Já myslel jsem, že jsi mrtvej. V hlášeních stálo zabit v akci. Zřítil se s útočným křižníkem. Však ano. Přišel jsem o spoustu dobrých mužů. I dneska. Co tady děláš, Rexy? Neříkej mi, že bojuješ proti nám. Ne, proti tobě ne. Proti Impériu. Vězní a dělají experimenty na našich bratrech. A jiné zabijí. Tohle by nám Impérium neudělalo. Ona to ale viděla. Je to tak. To všechno se děje v Tantisu. Musíme je zastavit. Můžeš pomoct. Můžeš se k nám přidat. Já jsem voják Impéria. A mám rozkazy. Vydej mi tu holku. Zařídím, abyste měli řádný soud. Přemýšlej o tom, co děláš, Wolfe. Jsi vycvičený, abys nespochybňoval rozkazy. Ale otevři oči. Pronásleduješ dítě. Já vím, že takovej ty nejsi. Jako tvůj bratr tě žádám, abys udělal správnou věc. Pane, přilétá neoznačené plavidlo. Veliteli, Ani krok. Pozbírejte padlé. Pak odlétáme. ale pane, jsou to zrádci. Možná, ale jsou to kloni. Dlužíme jim.